Vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Po dobrém, tentokrát z Brna. A je mi velkou ctí tady přivítat dámy z divadla Mikroteatro, Veroniku Všianskou a Filipínu Cimrovou. Ahoj. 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 My jsme se tady dohadovali, jak vás mám představit, jestli herečky nebo dramaturgině, zakladatelka. Tak jak byste se představili? Já bych se představila asi jako jednou ze zakladatelek divadla Mikroteatro. A ta, která měla jako tu vizi, jako úplně první, ta, která přišla s tím, že se mi hrozně líbí bytové divadlo, které jsem poznala ve Španělsku, v Madridu, při svých studiích tam, při svých studiích divadelní dramaturgie, a že bych to hrozně chtěla jako chodit do takového bytového divadla i v Brně. Že bych to chtěla hrozně přinést sem. A hledala jsem nějaké parťáky, se kterými to rozjet, nebo které tou myšlenkou taky natchnout. A oslovila jsem kamarádku, herečku Bětku Vaculčiákovou. A Bětce se ten nápad líbil. A oslovila ještě svoji kamarádku, další herečku Lucku Hrochovou. A společně jsme vlastně začali tvořit první představení. Najednou samozřejmě vzniklo to dilema, kde vzít nějaký byt, kde by mohlo to divadlo být. A tak jsme si řekli, že se na to vykašleme, nebudeme hledat byt, protože nejsme takové podnikatelky, ale že budeme jezdit do bytů těch diváků a budeme to hrát vlastně u nich v bytě. Takže takhle vlastně byly ty počátky Mikroteatra, že jsme vlastně jezdili většinou za maminkama, za rodičema a rodinama a malých dětí. A tam jsme hráli většinou pohádky nebo příběhy pro děti. A vlastně se to ujalo, vlastně ty zpětné vazby byly krásné a byla potom jako i ta poptávka vlastně, že jako rodiče, hlavně maminky třeba na mateřské, fakt jako hledali vlastně nějaký program pro děti, takže se nám začali čím dál tím víc ozývat. Pak jsme hrávali třeba i v kavárnách, v knihkupectvích, v nějakých takových jako menších komorních prostorech. No a divadlo se postupně začalo rozšiřovat a rozšiřovat a musím říct, že teda jsem překvapená, jak z té prvotní myšlenky vlastně a z toho prvního setkání mne a Bětky, tak jak se to jako vlastně rozšířilo a ujalo, protože jsem vlastně nevěděla vůbec jako na začátku, jo, a ze začátku jsme fakt jako v těch kavárnách vlastně a v těch kupectvích hráli do klobouku, jenom jako co se vybralo a nějaká jako vize toho, že bychom se tím jednou mohli živit, jako to bylo spíš takový sci-fi. A teď už se to tomu blíží, čím dál tím víc. Takže jako vlastně to tak nějak jako roste pod těma našimi rukama. Jsem hrozně ráda, že už jako v tom nejsem sama v té prvotní vizi, ale že už tomu věříme vlastně všechny a jsme proto fakt jako nadšené a vlastně, že holky už se staly jako plnohodnotnou součástí, pomáhají s tou produkcí, takže je to prostě skvělý, no, že to takhle je. Takže tak děláte všichni všechno vlastně v tom. No, není to úplně tak. Tu produkci dělá především Gábina, Verča je taková duše toho Mikroteatra a herečka. Já především hraju a pak kafrám do všeho. Zároveň ale třeba jakoby v té dramaturgické lince se radíme o tom, jako co hrát, jaké texty vybírat nebo jaká témata vlastně jako je dobré přinášet vlastně a kam to divadlo bude malým dětem a hlídat si vlastně jako tu dramaturgickou linii, abychom byli vlastně i pro ty diváky už jako rozpoznatelní. A i třeba i tou formou, že jo, i třeba nějakým jako vizuálem a to, že vlastně je pro nás typické, že máme hodně jako výtvarné, hodně jako vizuální věci, no, ale interaktivní. Zároveň je to malé vždycky, jo, zároveň jo. Je to jako nějaká výrazná výtvarná věc, ale přenositelná. No, ono to zní tak jako hodně tajemně a neuchopitelně, jak si to máme představit, protože když se řekne divadlo, tak to jsou, že jo, kulisy, nějaká scéna, opona a tak dále, to se u vás koná, takové věci? Ne. A to je právě ono, jakože vlastně jako ta myšlenka vlastně přinést to divadlo v podstatě kamkoliv, jo? Že to divadlo se fakt může odehrávat kdekoliv. Jako diváci vlastně v našem případě nejdou do jednoho prostoru, kde je teda ten konkrétní prostor, který už je tím divadelním, ale vlastně najednou pokojíček, dětský pokojíček se promění prostě v amazonskou džungli a kde prostě vlízají kajmani a tukan žije a děcka jsou z toho pav, že vlastně jejich pokojíček, který jako nějak každodenně znají, vlastně může být najednou úplně jiným prostorem. Ale zároveň to není proměnit. Tak, že bychom tam přijeli dodávkou, vyndali prostě papundeklový kulisy a udělali z toho džungli. Je to tak, že máme nějaký jako většinou jeden výtvarný objekt, jako je třeba velkoformátová kniha, která je inspirovaná vlastně quiet bookama, který se dělají pro batolata nebo pro malé děti a děti tam v různých kapsičkách a tak dále můžou nacházet nějaký, já nevím, tam si přelepují
Ne, na suchým zipu různý rekvizity a tak. Ale vlastně my, když to máme povýšený do toho divadla, tak vlastně v různých kapsičkách se skrývají různé loutky, různé rekvizity a tak dál. A hraje s nima především herečka a vlastně v nějakých chvílích k tomu můžou, nebo do toho děje můžou vstoupit děti a vlastně jak pomoct. A nebo máme tu velkou sukni, ve který se hraje, ve který jsou taky různý schovávačky a kapsičky a schovává se tam celý ten příběh. Máme k tomu rudlík, jo, prostě, aby to, jsme s tím mohli vlastně jezdit, protože dřív jsme to nosili na ramenou, bylo to strašně těžký, že jo, 8 kilo, takže jsme museli vymyslet nějaký systém, abychom s tím fakt jako mohli jednoduše cestovat vlastně a přenést to kamkoliv. Takže takhle bych řekla, jako ta kompaktnost, nějaký jako minimalismus, ale vlastně jakoby zase v tom provedení je to jako... je to jako naprosto precizní, že vlastně jako by, jako ta scéna je vlastně nádherná, jako jo, že vlastně no, jako fakt ale ono ještě taky udělené. Tím, že hrajeme hodně na blízko, že je to třeba maximálně pro 20 dětí, pro 20 diváků, takže ty děti opravdu jdou přímo k těm rekvizitám, přímo k té scéně, takže to není jako na velkém jevišti, kde něco zaplácnu gafou a vlastně to jako není vidět a sežerou to světla. Tady nic světla nesežerou. Tady... Nepoužíváme světla ani vlastně nějaké jako ozvučení, žádné jakoby efekty vlastně. No. Máme rádi tu blízkost. Já třeba mám hrozně ráda, když se tomu divákovi můžu podívat do očí. To je skvělý. Že jo? Já myslím, že ale je na čase si to ukázat vlastně, protože teď tady o tom mluvíme, jako jak to vypadá, co to je, ale myslím, že pro diváky je to těžko představitelné, tak pojďme se na to podívat trošku blíž. Tak tady máme bohyni Madremonte a autorkou téhle překrásné scény kostýmu v jednom je Martina Nováková. A režisérkou téhle inscenace, která vymyslela vlastně koncept a i ty interakce, je Juliana Valíšková. Já jsem vlastně přinesla tu legendu o Madremonte kolumbijskou, přiložila ji do češtiny a vlastně jsme tam ještě jako doplnili spoustu věcí a ještě autorsky dopsali. A hlavním hrdinou je Alfonso, který se skrývá přímo u srdíčka v chýši. Indián Alfonso, indián z kmene Kogi, který má ženu, pak se mu narodí i děti, všechno je velmi důmyslně udělané tak, aby to bylo funkční, abychom s tím mohli hrát, abychom s tím tak jako mohli i za těmi dětmi. Ukaž ještě rodinku, jak tam dětičky jsou schované a vylezou. Dětí mají hodně. Teď se mě to nepovedlo. Tak. Jo, tak to jsou niños, děti. Oni jsou pořád hladové, ty děti. No. Tady se dají připnout. Odehrává se to v Kolumbii, takže občas jako mluvíme i španělsky, nebo ten Alfonso zejména mluví španělsky. Jo, pak ukáž třeba Kaimana v kapse, jak se tam skrývá. Se ta sukně dá otáčet, abychom mohli hrát po celé té ploše. A tady to nemám nachystané. Tak? Z pravidla děláme spoustu věcí zároveň, jakože vlastně jednou rukou hrajeme něco, druhou rukou už lovíme další loutku. Je, krokodýl. To je Kaiman. Kaiman Brailový. Ten dokáže sežrat i celou kapibaru. Ano. Tady například vychází duha. Ano, to je velmi efektivní. A tady například bydlí opice. Který dají veliký rachot. A co takové divoké. No. Jejich máma opice je nahoře ve větvích drdolu. Taky dělá rachot. Kolik to váží celá taková scéna? Nemáme to zvážené, teda popravdě řečeno, ale je docela dost. Samozřejmě jako Martina se to snažila udělat tak, aby to bylo z lehkých materiálů, abychom to unesli, aby se s tím dalo fakt jako i celkem jednoduše točit, vlastně přetáčet. Ale zároveň to udrželo, že jo, jakoby všechny ty loutky. Tady žije ryba třeba. Ryba se dá i... Ta se dá i sníst. Ano. A je sní kostra. Je... No... Žába tady je taková veliká. Žáby, která žere mouchy. A děti vlastně jí krmí žábu, takhle vždycky nakrmí. Ale tady k ní máme ještě oči. Takže je to vlastně i hodně kooperativní pro ty děti, že vlastně můžou tady spoustu, krmit žábu. Spoustu interakcí, ano, no. Děti žába vždycky vypadá přijdou. Takhle ve skutečnosti. Je. To je perfektní. A tukán je zároveň trochu rapper. Jo. Taky trochu klapka jsme si ukázali.
Jo, jo, jo. On klape takhle a říká třeba, já jsem nějaký tukán, do rytmu si tukám. A takhle, takhle funguje. Zjistili jsme, že takhle moc nefunguje a funguje takhle. Plošně je hrozně drzej, je pro všechno komentuje. Je hrozně drzej a bydlí v kabelce prostě. A mohla by se ještě mohla ukázat na závěr jaguár. Ten je... Oh, no tak ten je. Ten je. Kamenná divadla jako je Polárka, Radost v Brně, jako ty, co se zaměřují především na tu dětskou tvorbu, tak jsou hodně často vyprodaná, takže pak se mi začaly ty maminky ozývat sami, jako že Veru, nemáš nějaký tip prostě na víkend, jako všechno je vyprodaný, co jsme se koukali, chtěli bychom někam jako na dětské představení. A vlastně jsem chtěla jakoby i podpořit vlastně ty rodiče v tom, aby třeba jako darovali vlastně to divadlo jako zážitek, jako tomu dítěti, ten zážitek jako dar. Babičky, dědečkové, právě, kteří vždycky chtějí, že jo, něco velkého. No, no, no. To si myslím, že jako je dobrý tady v tomhle, v naší společnosti tady tohle podporovat, jako vlastně ne zahrnovat se pořád jenom dary hmotnými a nějakými věcmi. O čem jsou ty vaše hry? No, my máme několik takových dramaturgických linek. Jedna z nich je Španělsko, odkud vlastně pochází ten koncept toho mikroteátra, odkud Verča to přivezla. Takže se často inspirujeme v nějakých španělských mytologiích, pohádkách, případně i divadelních hrách. To je jedna věc. A druhá věc jsou ženské hrdinky, které nás inspirují a posouvají někam dál, tak to máme rádi. A potom tím jako celým se protkává nějaká ekologie, nějaká starost o přírodu a o naše okolí. To zní vlastně dost jako taková jako vzdělávací témata, ale nemusí se divák, když na vás půjde, bát, že jako musí být nastudováno, aby pochopil všechny odkazy. Určitě ne, tak. Ne, vůbec ne. A vždycky se to jako dělá jako velmi, jako tak, aby to bylo přístupné fakt jako pro každého. Vy teda hrajete po domech, po domácnostech, každý si vás vlastně může pozvat k sobě, ale co vím, tak taky chodíte do nemocnice, že jo, potěšit děti, které bohužel v tu chvíli zrovna neleží doma na lůžku, ale v nemocnici. Mm. Jak tady tohle probíhá? Je to tak a teda chodíme jako zejména vlastně na dětskou onkologii, díky podpoře vlastně nadačnímu fondu Krtek pro onkologicky nemocné děti, který nás oslovil, tak tam můžeme chodit vlastně na, přímo jako na oddělení, na pokojíčky vlastně. Teďka zrovna v úterý jsem tam byla na jarním dnu, to oddělení vlastně udělalo, tam vymysleli krásný jako program pro děti na přivítání jara. A to je to ve velkém, my jsme pozvali jako samozřejmě i zdravotní klauny, já nevím, malování na obličej, kanisterapie, jo, jakože to měl jako bohatý program a jedna ta část vlastně bylo i mikroteátro a pak jsem vlastně chodila po těch jednotlivých pokojíčkách, kde třeba děti právě museli zůstat jako na lůžku, tak tam jsem ještě vlastně s nimi jako interagovala vlastně skrze ty loutky, jo, že vlastně jak vlastně ta Madre Monte, jak jste viděli, jako jak si neseme tu scénu s sebou vlastně, máme to na sobě, tak jsem vlastně přicházela jako ta matka země vlastně k těm dětem, jako celá ta příroda, kterou třeba kolikrát jako už dlouho vlastně neviděli. Můžou vidět jenom z okna. Právě, tak vlastně najednou přišla ona k ním a vlastně často co se stává, že mně připadá, že na té dětské onkologii, že vlastně ty děti už kolikrát jako vidí někoho dospělého, jo, kterého neznají a jsou takový trošku jako zaražení. Ale vlastně jak se objeví ta loutka, tak to teda jako je úžasné, že oni fakt jako se otevřou vlastně skrze tu loutku a vlastně jí začnou vyprávět, co je bolí a co, jaký mají trápení, až tam byl pan doktor. A jo, a vlastně najednou prostě vlastně skrze ten jako zvířecí svět se vlastně otevřou a potom vlastně se už otevřou i mě, ale vlastně ze začátku oni mě vůbec jako nevnímají. Oni vlastně vnímají tu loutku a s tou se spřátelí a vlastně s tou si navážou ten vztah. A je to teda jako hrozně jako silný a krásný vlastně. No já třeba, když jsem párkrát takhle na té onkologii byla, tak já to mám takovou svoji jako osobní misi. Děti jsou jedna věc, ale ty děti většinou paradoxně bývají docela v pohodě. Oni to tak nějak berou. Jsem nemocnej, teď musím být v posteli, je mi teď blbě, ale nějak to jako zvládnu. Ale když vedle nich vidím ty rodiče, který samozřejmě ty věci domyslej do důsledku a kterým je často v tu chvíli mnohem hůř, tak já se většinou snažím, abych tam byla i pro ty rodiče, no, abych potěšila i je. A zároveň si člověk říká, že je hrozně náročný v tomhle prostředí hrát, protože tam
pořád něco pípá, pořád tam někdo chodí. Často je třeba zapnutá televize. Jo, že vlastně člověk přijde, zeptá se, jestli může zahrát příběh, jestli to, oni řeknou jo, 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 ale vlastně třeba nevypnou televizi a třeba ji ani nestlumí. A tak já někdy požádám, jestli ji třeba můžou vypnout a oni teda vypnou třeba zvuk, ale vlastně obraz běží dál a jako vlastně všemu tomu rozumím a někdo to nechce na to koukat, tak se chce mezi tím koukat na televizi a někdo mezi tím si chce hrát na mobilu a často je to hrozně náročný, jako i pro nás. Je to vlastně náročný, ani ne v tom slova smyslu, že jsou tam nemocné děti a je to pro nás psychicky náročné, ale vlastně ještě tyhle všechny okolnosti. No, že je skvělý, třeba... ten princip vlastně měl být, promiň, jsem tě... Jo, dobrý, já jsem chtěla jenom říct, že mně přijde skvělý, že zdravotní klauni k tomu mají nějaký výcvik a nějakou vlastní jakoby terapii, aby všechny tyhle věci zvládali, že je to opravdu důležitý. A my tam teda nehrajeme tolik jako ty klauni. A to vy nemáte, ale nějaký speciální... To my nemáme. Nemáme, jako určitě by to chtěla, jsem se snažila jako třeba jako něco jako číst a tak jako o psychologii a takhle, ale vlastně jako nemáme, jako chybí mi to možná, asi bych řekla, že by to bylo dobré, ale chtěla jsem říct, že to je vlastně ten rozdíl proti těm zdravotním klaunům a oni vlastně moc dobře vědí, proč to mají tak, jak to mají a že vlastně improvizují, že jo, a vlastně vychází z těch situací, co se jim teďka v tuhle chvíli stanou a vlastně to jako vždycky přehodí do toho komického, je to vlastně, jo, i to vlastně v tuhle chvíli teď se to odehrává, ale my vlastně tam jako ten náš princip je to vlastně přinést tomu děťátku to divadlo do toho pokojíčku, jo, protože prostě dlouho máme vlastně tu naskoušenou věc. Přesně tak, no. Že to vlastně jako by mělo být tak, že jim tam odehráme ten příběh od začátku do konce ideálně, jo, protože vlastně třeba dlouho se nedostali do divadla, jo, nebo třeba ještě ani nedostanou, takže ať by měli i tuhle příležitost vlastně to setkání s tou kulturou jako i v té nemocnici, takže tohle jakoby je ten ideál, ale samozřejmě se to přizpůsobuje. Protože... A ne vždycky se to stane, že bychom odehráli vlastně celou věc. Právě. No. Že jak Veronika říkala, no. Že vlastně můžeš potom jít k posteli a s nějakýma loutkama si vlastně popovídat s tím dítětem, tak vnímám, že často je to pro ně mnohem důležitější, než vlastně vidět celý ten kus. No. Oni často si hodně chtějí povídat. Právě, no. Protože ty rodiče taky už na to úplně nemají a taky už všechno vědí. Ale když tam přijde někdo úplně zvenku, tak pro to dítě je to často novej impuls a může nám říct jako všechno. Narušíme tu rutinu. Jo, takže musíme jako taky vlastně do jisté míry být těmi zdravotními klauny a vycházet z toho, co v tu chvíli to děťátko vlastně přinese a taky právě si jako povídáme a právě využíváme tu scénu třeba, jo, využíváme ty loutky, ale je to kolikrát fakt jako spíš improvizované a není to třeba kolikrát jako ta struktura tak, jak ji máme naskoušenou, protože právě tam pro toho přichází sestřičky, ještě probíhá vyšetření, kapačka, tohle, jo, takže furt tam něco pípá tuta, ale prostě stojí to za to a je to prostě fakt jako jsou to jako pro mě z nejsilnějších teda zážitků, hlavně, jak říkala Filip, vlastně, když se ti rodiče rozesmějí, jo, když jako ty mamky prostě fakt tam se smějou, prostě u té Madre Monte, jo, prostě u toho tukana ta maminka prostě byla úplně, jo, tak já, když jsem to viděla, že prostě aspoň na chvilku na to může zapomenout a fakt jako být někde jinde a jako zasmát se, tak to je strašně krásný, jako vlastně to všechno pak dává smysl, no. Tady padlo to přirovnání k těm zdravotním klaunům a že mají nějaký jako výcvik, jak se s tím vypořádat, ale výcvik, nevýcvik, ono to stejně prostě působí na toho člověka, že jo, když tam je v takové situaci. Byli jste na to připravené, když jste do toho šli? Vlastně jak vznikla ta spolupráce? To je totiž něco velmi náročného tam být. No mě jako zavolala kamarádka, vlastně, která dělá pro nadační fond Krtek a jestli bychom tam nechtěli právě takhle jako přijít s divadlem a říkala jsem si, ty jo, nevěděla jsem úplně, co mě čeká. A pak to bylo třeba náročné. V tu chvíli prostě to bylo vlastně jako skvělý pro mě, když jsem viděla, že ty děcka jako, že se smějou a fakt jako, že můžou být chvilku s náma v tom příběhu a tak to bylo prostě jako skvělý. Když jsem odcházela, tak jsem na ní samozřejmě jako myslela, vždycky vlastně jako před každým tím představením i po každém tom představení já se třeba jako za ty děti modlím, co navštívím, jako fakt se za ně jako vždycky pomodlím a vždycky jako fakt věřím tomu, že jim to pomůže. A nebo ne třeba jako konkrétně to naše představení, ale jako vůbec to, že ta psychika se na chvilku uvolní, že prostě se můžou fakt jako prostě smát a být rádi, tak jako věřím tomu, že tohle je prostě posouvá k tomu dobrému a že to bude všechno dobrý. Takže já to vidím jako velmi dobrou věc, na to moc vděčná, že tu příležitost máme a moc doufám, že to přispívá k tomu, aby to všechno dobře dopadlo. No já to mám stejně v tom, že jsem ráda, že to děláme a během toho, co jsem v té nemocnici, jako ještě se s tím vyrovnávám trošku jinak než Verča.
během toho, co jsem v té nemocnici, tak se snažím být 100% přítomna tady v tomhle okamžiku a tady v tomhle místě a nemyslet na to, co bude zítra nebo až vylezu z té nemocnice, ale být tady teď pro ty děti a zažívat to, co tady zažíváme, nemyslet vůbec na nic jiného. A když se svlíknu z kostýmu a oblíknu se do svého běžného oblečení, tak to tam jakoby nechávám za těma zavřenýma dveřma a odcházím domů, jako snažím se odejít čistá, nebrat si to právě domů, aby to zůstalo prostě tam. Což teda samo o sobě je ale velmi náročné, si z toho jako nebrat si to domů. No mě, jo, tak občas to ještě jakoby jede se mnou v tramvaji, ale domů už často to nedojde. Máte nějaký vlastně sen jako mikroteatro, nějaký cíl, co byste jako chtěli do budoucna, ať už teda vlastní byt, nebo hrát na onkologiích ještě různě někde jinde, nebo... Já myslím, že náš sen, náš cíl v tuhle chvíli je opravdu mít svoji, a srandovně to řeknu, jako stálou kamennou scénu, ale je to vlastně ten byt, vytvořit nějaký místo další v Brně, který by bylo právoplatnou další scénou pro děti, časem třeba i pro dospělé, ale vlastně její zvláštnost by byla v té malosti, v té intimnosti, v tom malém počtu diváků. V ideální variantě by ten prostor, kde se hraje, byl právě zařízený jako obývák, ale už by to nebylo pro ty domácnosti tak finančně náročné, že by si museli sami pro sebe koupit jednu tu inscenaci, ale vlastně mohli by se tam sejít s dalšíma lidma v tom konkrétním už prostoru, kde bychom mohli dělat veškeré naše aktivity, které děláme, protože to není teda jenom o divadle, ale i o různých workshopech a setkáváních. Ale neznamenalo by to, že bychom jako už nejezdili do těch bytů za těmi rodinami, nebo do těch nemocnic. Nebo do těch nemocnic, jako to by pořád jako vlastně fungovalo, ale bylo by podle mě dobré jinak jakoby provozně i technicky jako mít nějaký zázemí, protože samozřejmě teďka všechno jakoby probíhá u nás doma, že jo? Jakože všechny zkoušky, no. Plány, produkční schůzky. Tak když jste bytové divadlo, tak dejte než smysl. Jako... Ale pro ty naše domácnosti je to trochu zátěž. No, jako je to náročné, dává to smysl samozřejmě, že to je jako u nás v obýváku, když jsme divadlo do obýváku, ale když tam je ta rodina a všechno, tak už to jako, pak jako zasahuje vlastně do toho osobního života a prolíná se ten pracovní s tím osobním a ne vždycky je to úplně jako dobrý. No. Takže to je tady tohle z toho a zároveň teda bych jako ráda ještě jako rozšířila právě to hraní o... Jak hrajeme v nemocnici, tak bychom třeba rádi hráli v dětském hospici, vlastně, jak je dům pro Julii, tak vlastně s nimi komunikujeme, nebo pro rodiny ovdovělé, vlastně, tak nadace Vrba, tak s nimi taky jako vlastně komunikujeme a rádi bychom hráli jako i pro tyto instituce, které jako vlastně podporují rodiče v nějak jako a děti prostě v složité situaci a vlastně třeba si to ani nemohou dovolit, tak jako bychom byli rádi, kdybychom jako se vlastně jo, koupit si to divadlo. Takže kdybychom jako dospěli do té situace, že bychom vlastně mohli jezdit tedy do těchto institucí nebo do sociálně slabších rodin, sociálně vyloučených rodin třeba jako jo, a přinášet divadlo tam, tedy do těchto míst, tak by to bylo skvělý. A v tuhle chvíli to ještě jako není možný finančně, tak že doufám. Snažíme se na tyhle aktivity získat vlastně dotace z různých zdrojů, tak uvidíme, jak to dopadne. A zároveň teda to jsi taky nakousla, že vlastně se ještě organizujeme i workshopy a kurzy vlastně, že z toho, co děláme a umíme, tak se snažíme ještě předat jako vlastně dál lidem, takže Filip právě vede zážitkový divadelní workshop pro rodiče s dětmi. Já zase vedu španělštinu pro rodiče s dětmi, což s mikroteátrem úzce souvisí, jak jsem říkala, že vybíráme často ta španělská témata a náměty, tak to Španělsko tam je pořád jako přítomný a pořád mně připadá, že Španělska je v Brně málo, takže pořád se ho snažím jako podporovat a propagovat čím dál tím víc. A pak ještě vlastně plánujeme kurzy tvůrčího psaní pro děti. Takže ta vize toho budoucího mikroteátra podle mě je nějaký krásný byt v Brně, a kde vlastně budou moct lidi chodit dopoledne, odpoledne na dětská představení, na kurzy, na workshopy, maminky se tam setkávat, i takové jakoby sociální vlastně místo, kde se vlastně můžou socializovat ty maminky a vůbec jako rodiče samozřejmě a dát si tam kafe a večer se to promění ještě na divadelní scénu pro dospělé, kde můžou zažívat dramata na blízko. Každopádně jako mikroteátro je teď věc, která nás asi obě hodně naplňuje a rádi bychom to rozvíjeli tak, aby nás třeba mohlo naplňovat
z největší části nebo klidně jenom pracovně to mikroteátro? Teď přece jenom jako máme každá ještě k tomu další práce, takže je to těžké, protože jako vlastně té práce ohledně mikroteátra je fakt hodně. A naštěstí jako ten zájem je a poptávka, ale jako znamená to, že fakt se tomu musíme věnovat a věnovat ten čas a když se k tomu musíme ještě zhánět jako jinou práci, nějak jako se živit ještě jinak, tak je to náročný. No. A často se to děje všechno jako po nocích, jako na tu kreativitu už potom jako zbývá méně energie. Takže bychom jako rádi víc jako, no, byli v tom svobodnější. Svobodnější a měli víc času na tu tvorbu. No. Mm-hmm. Tak já pevně doufám, že se to podaří. Jenom teďka ještě na závěr mě zajímá jedna otázka, tady několikrát padlo, že máte děti. Mm-hmm. Jsou i děti vašimi největšími kritiky, když třeba tvoříte novou hru, zahrajete jim to a oni řeknou, a mami, tohle já ne. Mám pocit, že Verčiny děti jsou strašně jakoby pozitivní a úplně všechno hltají a moje děti všechno kritizují. Jo? Takže my máme takový dva póly, jo? Že moje děti... Oni jsou ke mně velmi, velmi kritické. Ale to je vlastně v pořádku. Jo, to je jako správně, my potom víme, kudy ne. Já bych ještě chtěla říct, že děti, moje děti, jsou jako velkými inspirátory. A vlastně i díky nim vlastně mikroteátro vzniklo. Jo. Jsem je furt brala do té Polárky, že jo, jako prostě se mi to líbilo, jako jak to tam dělají a jak holky jako na to reagují a říkala jsem si, abych chtěla, aby měli víc ještě toho divadla jako v tom životě. Chtěla jsem fakt jako jim to do toho života předat, proto jsem vlastně začala pro ně jako překládat, psát, tvořit vlastně nějaké jako hry a hrozně mě to naplňovalo vlastně fakt. Prostě s tím dětským divákem to je jako fakt jako ještě jinačí a oni jsou strašně jako spontánní a právě jsou fakt jako kolikrát součástí toho příběhu, ať už chceš nebo nechceš. A děti jsou určitě jako velkými parťáky pro nás naše. Často je tak jako bereme třeba sebou a to jsou na zkouškách, vidí ten proces, jak to vzniká. Mm. No a tak jsou toho součástí především, protože jsme začali, když jsme byli na mateřský, že jo? No tak prostě oni tam byli od začátku. Neměli na výběr. Jo. No, Krištof minulý rok se mnou byl snad na každé zkoušce, že? Tak já vám moc krát děkuju za ten rozhovor a myslím si, že kdokoliv z diváků by chtěl vidět vás anebo vaše děti v nějakém představení, tak se vám asi může ozvat, že mikroteátro. Určitě. Máme Facebook, máme Instagram. Plánují se webovky už nějakou dobu. 3 roky. Na dobré věci je dobré si počkat. Ano. Něco nejde, lusknutím prstu. Jo, ale určitě budeme rádi, když se nám ozvou. Na e-mail a tak. Rádi přijedeme. Tak děkuju moc krát. Mějte se krásně. Taky děkujeme. A já se budu zase těšit u dalšího dílu. Na viděnou nebo naslyšenou.